Takže čau všichni, tady je Terry Ferry a vítám vás u mého prvního ásku a dnes budu odpovídat na 10 otázek, takže můžeme jít na to. Proč si začala natáčet? Začala jsem natáčet, protože už asi od 7 let sleduju YouTube a tento rok mě to začalo obzvlášť nějak hodně bavit, takže jsem si rozhodla, že by se mohla taky natáčet. Kdo je tvým YouTube vzorem? Mým YouTube vzorem jmenuji se Martin a sleduji ho téměř každý týden. Tento rok jsem si od něho nenechala ujít žádné video a za tu dobu jsem od něho trochu chytla retardaci, takže budu občas trochu retardovaná. Co máš nejradši za zvíře? Nejradši mám psa, kterého mám i doma a jmenuje se Max. Jsi nosorožec? Jako vážně? Co to je za otázka? Nosorožec nejsem. Máš sourozence? Ano, mám sourozence. Mám jednoho bráchu, kterému je 16 a ségru, které je 19. Jaké je tvoje nejoblíbenější psí plemeno? Moje nejoblíbenější plemeno je border collie, kterou si přeji už od 3 let, ale místo toho jsem dostala mojeho malého retardovaného pejska. Kde a kdy dostáváš nejbláznivější nápady? Nejbláznivější nápady dostávám ve škole s mojí kamarádkou Áďou. Jaké 3 země by si chtěla navštívit? Chtěla bych navštívit Čínu, Španělsko a Portugalsko. Takže toto by pro toto video bylo všechno a já se s váma loučím a čau!